Takže čau, já jsem Lukáš, vydávám vás u dalšího videa. Dneska to bude speciál, takže určitě zůstaňte u videa. Takže jak už víte z předchozího videa, 20. ledna jsem byl na velkým sraze, který pořádal Jakub Beat, jak už víte samozřejmě, určitě jste video už na YouTube viděli a tak. Byl to vlastně community sraz, kde byl Shiny Pikachu, což samozřejmě Pikachu je tady se mnou u videa. Můžete vidět, to je Pikachu, tak jestli byste náhodou někteří nevěděli, tak byl lovený Shiny. A vlastně jsme byli na spoustu raidech, asi na 8 a přišlo mi něco, to se vám teď ukážu, takže zapru Pokémony. Je to něco, co na co většina čeká třeba i ne. I více krok a mě to právě teď po roce přesně od té doby, co je Mewtwo ve hře, což vlastně si nevíte, kdo to je, tak je to tento Pokémon je ve hře přes rok a je to vlastně speciální X-ray, což je něco jako 6. leverage a je to tím, že vlastně to dostanou jenom ti jakoby ne nejlepší, ale prostě dostanou to jenom ti, co na tom určitým gymu zápasili, což znamená, že mě to, což já jsem vlastně byl 20. a teď chvíličku vydržte, až to najdu. 20. jsem byl na srazu a 22. což je za dva dny, pouze za dva dny, 19.50, což jsem byl zrovna v práci a na to na, jsem šel do automatu si něco koupit, tak mi přišel tento X-ray pass, což samozřejmě, jak můžete vidět, je pozvánka vlastně na toho Mewtwo a na toho, jak jsem vám ukázal, na tohle Pokémona, který mám tady sebou samozřejmě. Hej, na tohle mýho oblíbeného Pokémona, který je teoreticky jako měl by být i ze hry nejsilnější. Tak na tohle mi přišla pozvánka a nyní se podíváme přímo na tu pozvánku, která je tady, jak víte, normální Raid Pass, Premium Pass a tady máte X Raid Pass. S tím, že když na něj kliknu, tak vidíte, že přímo tady je namalováno, že to je sochy Herkulu, kde jsme byli dvakrát po sobě. A je to na 30. ledna, což samozřejmě středa, ve 12.30 až 13.15, což samozřejmě já mám zrovna ranní, takže jsem si vzal dovolenou a vyrážím na ní, což samozřejmě vy budete u toho, s tím, že zrovna vám dám video přímo z mobilu, jak točím tady tohleto záznam z tyhle hry přes tu aplikaci, tak určitě uvidíte i přímo na tohle krásného Pokémona Mewtwo, na to se určitě čím, doufám, že bude mít hodně dobrý IV. Takže určitě je to taková hlavní věc z Pokémonu, co jsem vám chtěl ukázat. Jinak tu mám ještě další Pokémony s sebou dneska. Čili kdybyste se chtěli podívat do videa, tak tohle Pichu, to je předevoluce tady tohodle, neboli Pikachu, jak víte. Mewtwo, Cubone, ten jestli víte, tak podle legendy, tady tento Pokémon, vlastně mu umřeli rodiče, tak začal nosit tu lepku, takže vlastně podle toho, proto vlastně má tu lepku, jak můžete vidět na sobě. Protože to je vlastně zesnulým rodičů, protože mu umřeli. Pak samozřejmě, můj nejoblíbenější Pokémon je Dragonite. Dračí Pokémon tady je hodně dobrý. A samozřejmě teď tohodle, uznáte ten z reklamy? Z tabletu týdně, z tabletu týdně, na Alze, je to se výprodej, ano, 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 ano. Dáno, přesně tak, jak to říká. A tak dále, ano. Samozřejmě dubovat to budu já a určitě se s ní setkáte častě ve videích. S tím, že samozřejmě, jestli se mi podaří, tak bych chtěl dubat i ostatní Pokémony, takže vám určitě budu učit nějaký různý i scénky. A vidíte, ještě to se vám chtěl říct. Toto to asi nebude nakonec minutka, protože to ani neměla být minutka, spíš to bude normální takový delší trošku video. S tím, že vám samozřejmě natočím dneska, jak jsem vám slíbil, obě dvě soutěže, je to jedno je za těch odběratele, druhý je spíš takový Pokémoní tematikou, tam bude jakoby otázky z Pokémonu, takže určitě to a odměny a výhry vám asi řeknu zítra, s tím, že na chvilku musím vyrazit, protože potřeba získat coiny z Pokémonu a já si teďkom zpátky na tamto, protože to víte, potřeba lepší obrazu a větší, abyste mě víc viděli a to, já říkám, se určitě na to těším, takže ve středu určitě budete mít záznam z toho dění a s tím, že vlastně vám řeknu dneska ty soutěže, určitě tím natočím, už na to slibovat dlouho, tak to natočíme a tak dále. A jinak nebudu jenom dělat minutky, samozřejmě budu dělat i Lukášu dvouminutovky a tak dále. Podle toho, jak to bude dlouhý, tak to pojmenuju. Takže se nejdivte, když se třeba přeřeknu, protože ono občas může být max, bude asi dvouminutovka vyviděl, ta bude tak maximální, protože ono už je to zase moc, no. Že jo, Pikachu? Ano, ano, jestli Pikachu. Pikachu, Pikachu, Pikachu.
Ano, jak to řekl Pikachu. Přesně tak. On říká, že to tak bude, no. Takže určitě to. A ještě mám pro vás nachystaný další videa tady z počítačů. Co jsem ještě tenkrát cestoval. O prázdně, tak určitě to. A ještě budu mít pro vás. A ještě 9. února, nemýlím se. Jo, 9. února. Tak jo, 9. února vyrážím do Brna na 5 dní. A je tam je tam jakoby olympijský pár, jestli to znáte, neznáte. Určitě vám další video řeknu něco víc o tomhle. A to no, budu tam jakoby dobrovolník, takže se určitě uvidíme tam, takže si budete se mnou potkat, tak to. Tím samozřejmě mám nový kanál, na kterým samozřejmě asi nebudou reklamy, uvidíme, protože tam budu dělat různý challenge, to co vlastně jakoby je vůči právům YouTube, neboli prostě to se pro YouTube jakoby ne by nepodporoval, nedovoluje jakoby zpeněžení, nebo prostě nemůžu tam být reklamy z důvodu, že třeba například budete zpívat karaoke tak, protože přece jenom chci mít, tam se myslím je pět jakoby, máte jakoby 5 pokusů a když pětkrát, dejme tomu, okopírujete někde nějaký videoklip a dáte na YouTube 5krát, myslím, tak vám potom zablokují zpeněžení nebo určitý věci, takže to určitě bych nerad o to přišel, takže proto vlastně mám druhý kanál, který vám dám asi v dalším videu, jak budu točit, nebo spíš minutku a točím přímo o tom kanálu a tam budu dávat takový ty věci, prostě jsou proti pravidlům YouTube, takže určitě se budete mít co těšit, takže to, já se s váma rozloučím. Na chvilku vyrazím na Pokémony a ještě vám natočím tu soutěž, protože docela bych byl rád, aby už běžela a abyste do 15. února asi bych viděl, že to vyhodnotím. Možná dříve uvidíme, ale spíš to 15. kolikátýho, no ne, nebo možná začít 10. února bych to asi vyhodnotil a do ty ceny. Plus ještě samozřejmě nemám video, protože jsem ještě musím se podívat toho 1000. odběratele a kdo to přesně byl, protože ono tam totiž bylo ten den, byli dva a ono, nevím, který byl přímo jakoby rychlejší. Protože tam je totiž, vlastně tam byl jeden z Pokémonů, myslím, a ještě jeden kámoš, myslím, co tady z vesnice od nás, anebo možná dokonce se testy nebyla, takže si za to uvidíme, takže bych se určitě natočil video, a pokud by to bylo samozřejmě, že se to nechce být ve videu, takže určitě bychom to nějak udělali, ale to je jedno. Já se s váma rozloučím, jestli vám tady to video líbilo, tak odeběrejte, sdílejte, lajkujte a dejte určitě zvoneče, protože uvidíte se novýho a já se s váma rozloučím a za chvilku vám natočíme ještě tu soutěž, takže ahoj!